Nazdar. Dneska se koukneme trošičku na ten design, jo? Nebudeme dělat nic konkrétního, jenom se na to podíváme, aby jsme vlastně příště, až budeme tvořit stránky, měli povědomí o tom, jak je to spojený, jak to funguje dohromady, jo? Takže nějaký základní povědomí o designu toho webu. Takže půjdeme na náš oblíbený WordPress, který máme rozdělený, že jo? A samozřejmě musí tam být na konci lomítko wp admin, jo? Aby jsme se dostali do administrace. A teď teda přihlašovací údaje. A aby jsme to vlastně viděli, co děláme, tak si vytvoříme jednu stránku. Jo, vytvoříme si stránku o mně. A protože my to ještě neumíme, tak si vybereme tady z nějakých vzorů. Jo? Tady vidíte stránka o mně už vlastně hotová. Jo? Tak si na něj klikneme. A napíšeme si tam nějaký text. Jo? Prosím vás, veškeré ty texty, které dáváte na ten web, jsou indexovaný a v podstatě ten vyhledávač ty texty prohledává a hledá tam klíčové slova. Jo? Tomu se říká SEO. Takže pokud děláte jakýkoliv texty na web, vždycky je dělejte SEO friendly. Jo? To znamená, aby tam byly ty klíčové slova. Klíčové slova k tomu, co děláte. Jo? Ten web má nějaký účel, má nějakou cílovou skupinu nebo několik cílových skupin a vy musíte používat ty klíčové slova, které tohle dokáží propojit. Jo? Já už tady jsem si nějaký textík připravil. No, tak ten jsem si připravil na svém disku. Aha. Takže tady dáme ahoj. Vykřičník určitě nepotřebujeme. Tak. Takže jsem Václav Klimeš, váš parťák pro digitální tvorbu. Jo, super. Tady tyhle odkazy, které potřebovat nebudem, takže a dáme takový jako menší okýnko k tomu, co se nám hodí. Když máme něco nakliknutý, tak se v tom strašně blbě jako hledá, jo? Když si rozkliknete tady tyhle tři čárečky a klikneme si na to a máme tady ten, vidíte, takže mám nakliknutý tento odstavec, tím se mi všechno označí. Tak, smažu to. Chceme tady mít jenom fotku a jenom text o mně. Nahrajeme nějakou fotku, kterou máme připravenou. Co jsem tady klik? Nahradit. Nahrát. Tak. Dáme tady toho fešáka. Vy si tam samozřejmě dejte někoho hezčího, jo? Aby ta stránka fungovala, musíme ji publikovat. A musíme to znova ještě jednou potvrdit. Tak. Teď se můžeme podívat na tu naši stránku přímo na tom webu. Klikneme na to, vypadá to dobře, jo? Nelíbí se mi tady ten font, jo? Vidíte, že je to takový to tučný, nevypadá moc dobře, jo? Takže zaprvé tam nechci mít žádný tučný text, tak to ještě trošičku změním. Ale v tom svým editoru. Normální text, odtučním to. Jo? Trik si to smažu.
Vložím si tam ten text. Už spravený. Uložím to. Vždycky prosím vás, když něco publikujete, podívejte se, jak to vypadá. Jo? Takže teď jsme tam, kde jsme skončili. Jo? A můžeme se konečně podívat na ten design. Jo. Vlastně můžeme se na to podívat i vlastně tady z té stránky. Jo? Máme stránku o mně a tady máme hned buď to upravit stránku, nebo upravit web. Jo? V tuhle chvíli my chceme upravit web, protože máme ještě nějaké nedostatky, které se nám tady nelíbí. Jo? Takže mně se tady tohle záhlavíčko třeba trošku docela líbí. Není tam zbytečně nic navíc, je poměrně malý a je to v pohodě. Ale zápatíčko, je tady strašně velký bordel. Jo? Nebudeme nic vymýšlet, vybereme si tady to malinkatý zápatíčko. Já si vyberu tady, jo, vidíte, vy to nevidíte. Tady vpravo jsou ty zápatíčka, jo? Když mám kliknutý tady na to zápatí, tak nastavujeme zápatí, jo? Tady máme blok, kliknu si nahoru, máme header, jo? A klikneme si tady do toho prostoru, tím pádem se nám označí to zápatí. Zjednodušeně najdeme si tady jakýkoliv se vám líbí to zápatí. Mně se líbí tady tohle hnedka ze 2 důvodů. Je prostě maličký a má tady dole meníčko, jo? Tak jak máte tady nahoře meníčko o mně, je tam pouze jedna položka teďka, jo? Ale až jich tam bude víc, tak tady se budou přidávat taky. Tak, to jsme si vybrali, záhlaví a zápatí. Uložíme si to a teď nám to říká. Jedna změna je, jo? Vyměnili jste si patičku. Ano, víme o tom. Uložit. Tak. A teď uděláme to, že se dostaneme do toho editoru vzhledu. Jo? To je to, co nás vlastně zajímá. To, co jsme teďka dělali, že jsme si vytvořili tu jednu stránku, to jsme udělali jenom proto, aby jsme měli na čem si to ukázat. Ale ten hlavní, nejdůležitější téma dnešního dne je právě tady. Jo? Vzhled a editor. Tohle nás dneska zajímá. Jo? Vidíte, že ten náš web jako hlavní stránku má nastavenou stránku, kterou my jsme dřív smazali. Jo? Proto je tady ten problém. Ale to my hnedka vyřešíme. Půjdeme do navigace, najdeme Půjdeme do stránek a máme tady 2 stránky. Jeden koncept, který samozřejmě nikdo nevidí, a stránku o mně. A ta stránka o mně je přesně to, co chceme mít jako hlavní stránku webu. Jo? Nastavit jako domovskou stránku. Nastavím to jako domovskou stránku. A teďka, když se vrátím na začátek, prostě z toho vyjedu do toho hlavního menu, nebo do té hlavní obrazovky a půjdeme do toho editoru zpátky, tak už konečně vidíme, co se nám tam děje. Jo? Vidíme to na ty naší hlavní stránce. A co nás teda teďkom zajímá? My si to vezmeme pěkně po pořadě a hnedkom začneme stylama. Jo? To je super věc. Jo? To je paráda. Protože tady si můžeme zaprvé měnit ty styly, které jsou tady už přednastavený. Jo? Jeden styl, druhý styl, třetí. Prostě všechny styly si můžete projít, podívat se, co vám koresponduje s tím. Prosím vás, tady to jéčko, že je ustřelený, to je v pořádku teďka, jo? Protože se tam prostě nevejde. Jo? Ale když se na tu stránku podíváte, tak je to v pořádku.
Jo, vidíte, že se to zobrazuje v pořádku, ale protože se to tady nevejde, tak se to ječko zalomilo o řádek níž. Jednoznačně, co nás zajímá, ty styly. Jo? Vybírejte si nějaký styl, to je důležitý. A co je důležité, další věc, jo? Tady ty palety. Buď to můžete mít přednastavený styl, který vybral kombinaci palety a fontu, anebo si vyberete kombinaci palet a fontu, kterou si sami vyberete. Jo? Prosím vás. Přemýšlejte nad tím, pro koho ten web je, kdo se na něho bude dívat. Jo? Můj web bude v podstatě škola pro lidi, kteří se budou něco učit. Budou to dělat pravděpodobně ve svým volném čase, takže pravděpodobně večer. A já tím pádem vybírám tmavý design, jo? Protože počítám s tím, že večer nikdo nechce čumět prostě na bílou obrazovku zářící. Takže si vyberu tu barevnou škálu, jo? Aby prostě se to dobře četlo, aby mi to neunavovalo oči, až na to budu se dívat. Ale samozřejmě, pokud já budu mít svatební salon, jo, tak nemůžu mít černý web, jo. Takže přemýšlejte vždycky, kdo se na to dívá, proč se na to dívá a jaký je účel našeho webu. A font, jo. Prosím vás, font je velice důležitá věc, jo. My samozřejmě díky tomu, že to máme všechno automatizovaný na tom WordPressu a propojený, můžeme každý den mít jiný font, prostě jinou barvnou paletu a všechno se nám to propíše do všech článků, do všech stránek, pokud to neskazíme, jo? Pokud to nějak nerozdrbeme. Ale to my se naučíme, aby jsme si to neskazili. Takže já jednoznačně budu počítat s tím, že moje cílová skupina na ten web bude koukat v noci, jo? Takže si vyberu tmavou paletku. Ale máme tady třeba zelenou paletku, jo? To taky jako vypadá docela pěkně. A aby jsme se na to mohli podívat pořádně, nejenom to, co máme na tu stránce, tak tady je takový očičko, jo? To je důležitý nástroj. Na to, když kliknete, tak uvidíte vlastně celý ten design, jo? Vidíte to vše, třeba včetně popisku fotografie, jo? Včetně těch designů, jo? Vidíte třeba, že tady ta prostě růžová na té červené se blbě čte, jo? Ale třeba zelená na zelené se čte dobře. A víte proč? Protože světlocitlivých tyčinek, co máte v oku, na zelenou barvu je vlastně nejvíc, jo? Takže tu zelenou barvu vnímá lidské oko největší škálu, jo? Nejvíc odstínů té barvy dokáže pobrat té zelené. Červenou má vlastně míň a modrou taky, jo. Těch tyčinek by mělo být zhruba 2x víc těch zelených, než těch červených a těch modrých. Proto vlastně, když je text zelený na zeleným, tak se čte líp než červený na červeným, nebo růžový na červený. Takže potom máme tady takový pěkný modrý design, jo. Ten se mi teda osobně nelíbí, ta kombinace, ale budíš, někomu se to líbit může. Ale to samozřejmě pro mě je naprosto nevyhovující, jo. Já nechci, aby modré světlo prostě, to hned komu nastartuje ty lidi, jo. Já potřebuji, aby byli v klidu. Aby se jim dobře pracovalo. Takže vybírám si tady ten černý design. Jo, vždycky přemýšlejte nad tím, aby to bylo těm uživatelům, těm lidem příjemný, který půjdou na ten web. A aby jsme si to zjednodušili, tak tady ten font se mi zdá takovej moc složitý. Takže vybereme si minimalistický, který se mně bude číst líp. Tento, jo? Samozřejmě ty fonty si tam pak můžete přidávat, ale tím se dneska nebudeme zabírat. Takže styly jsme jednoznačně prošli. Vybral jsem si svůj styl, barevnou paletu a font.
Navigace. Navigace, to je vlastně meníčko, jo? To je menu, ve kterém máte různé stránky nebo různé kategorie. Já nevím, o mě, e-shop, kontakt a podobně. Až tady těch položek budete mít víc, můžete to různě přehazovat. Což my teďka zrovna nebudeme. Stránky. Tady máte seznam stránek a můžete tady právě i nastavit tu úvodní stránku. Jo? Vidíte, že je tady nastavená už jako úvodní, protože jsme to udělali před chvílí. Tohle je v podstatě důležitý přehled. Pokud vy budete vydávat články pravidelně na bázi, já nevím, jakéhokoliv intervalu a nechcete mít jako hlavní stránku nějakou statickou stránku, dá se nastavit, aby na hlavní stránce byl aktuální poslední zveřejněný příspěvek. Tím se ale v tomto chvíli nebudeme zabývat. Šablony. Tohle jsou vlastně důležité věci. Jo? Toto si samozřejmě musíte nastavit. Tady tohle, aby jsme to zjednodušili. Stránka 404. Pokud někdo půjde na váš web a půjde na nějakou stránku, která neexistuje, třeba protože to byl nějaký článek, který už je smazaný z jakýhokoliv důvodu. Jo, třeba měli jste spolupráci s někým a už spolu nespolupracujete, nechcete mít ty informace na tom webu, smažete tu stránku. Ale na třeba cizím webu bude odkaz pořád na tu stránku. Přímo na ní, kterou vy už jste smazali. A pokud se tohle stane, tak se dostane na tady tu stránku, která neexistuje. Jo? Chyba 404. Můžeme se na to podívat. Třeba test. Taková stránka prostě na mojím webu neexistuje. A co to udělá? Hodí mě to tady na tu stránku. Jo? Vidíte? Až na to, že ten design je tady nastavený bílej. To ale teďka není podstatný. Podstatný je, že my, když tu stránku zeditujeme, klikneme si a tady ten full textový vyhledávač třeba smažeme. Což vy teďka samozřejmě nedělejte, jo? To vám jenom ukazuju. Tak, půjdu na jakoukoliv jinou stránku, třeba tu stejnou. Tak vidíte, už tady ten full textový vyhledávač není. Jo? Test 10. Znova, jo? Není to tam prostě. Jejde, já jsem to vypnul úplně. No nevadí. Tak se vrátíme zpátky. Takže vidíte tady tyhle. Tady si můžete přednastavit stránky, jak to bude vypadat. Tady si můžete přednastavit příspěvky, abyste ten design vlastně měli už jakoby nějak přednastavený. Ale tím se teďka nebudeme zaobírat, jo? Jenom abyste znali funkci tady toho menu. A teď vzory, jo? Jsou vlastně takový stavební kameny těch vašich příspěvků a těch vašich stránek. Z těch v podstatě jako se to dá nazvat legem, jo? Tady z toho lega, tady z těch kostiček si můžete poskládat web úplně na pohodu. Když se vám nechce vymýšlet nějaký layout, tak si to tady prostě projděte, prohlédnete si to a můžete z těch kostiček si poskládat cokoliv budete potřebovat. A to je vlastně všechno, co jste dneska se měli naučit. Najděte si, prosím vás, nějakou pěknou barevnou paletu, která se vám líbí. Najděte si nějaký pěkný fond. V tom, co tam je, jo, to stačí. Udělejte si tu stránku o mně a to bude prozatím stačit.
Příště budeme dělat s Gutenbergem, jo? Příště budeme dělat už ty stránky tak, jak se mají dělat. Nebudeme používat nějaký vzor, nebo můžeme si to zkusit i s tím vzorem. Jednoznačně. Vytvoříme si ještě stránku kontakty a třeba 2 příspěvky, aby jsme si mohli podívat do těch kategorií a do těch ostatních věcí. Takže jo, zatím čau.